Čau lidi! Zdeněk a Honza si vymysleli super mobilní aplikaci na veterinér, která usnadní slepcům pohyb po městě. Aby ji mohli spustit, potřebují město zmapovat tak jako nikdo před něma. Kluci z Naviteriéru jsou tak trochu jako Krištof Kolumbus. Vydávají se objevovat dosud neznámé končiny. Pevně věří, že jejich výprava přinese mnoho dobrého, ale musí přesvědčit všechny o jejím smyslu. Jak se to povedlo Kolumbovi? Vytrvalost, příslib bohatství, nových území a slávy. Trvalo dlouhých 7 let, než Kolumbus královnu Španělska přesvědčil, aby ho podpořil. Steňkovi a Honzovi vytrvalost rozhodně nechybí. Na společný lodi se plaví 9 let. Co se týká bohatství a slávy, tak na tom by měli na rozdíl ode mě ještě trošku zapracovat. Začneme u veřejnosti. Lidé chtějí být u zrodu něčeho, co předtím nikdo nedokázal. Co takhle nabídnout je místo v posádce? Přesuňme se trošku vpřed. Představte si startupovou kampaň, ve které by lidi mohli svýma finančníma prostředkama pomáhat objevovat dosud neobjevenou Prahu. Za odměnu bychom po nich mapy na Viteriéru pojmenovávali ulice. V tuhle chvíli by zájem veřejnosti určitě klukům z Naviteriéru dal vítr do plachet. A třeba by jim to pomohlo i v jednání s magistrátem. A úřad by stejně jako španělská královna tehdy mohl slyšet i na fakt, že mapové podklady Naviteriéru v dohledné době pomohou nejen nevidomým, ale všem ve městě, protože automatizované stroje na udržování pořádku také potřebují navigaci. Tak co? Koupíte si Václavák na Viteriéru?